Ahoj, chtěl bych vám představit přepravní tašku z řady Deluxe ve velikosti large. Tačka je vyrobena z odolného materiálu s pogumovaným dnem a nabízí velké množství úložného prostoru. Na výku hlavní kapsy se dále nachází menší kapsička, ve které lze umístit dokladovku, šukáč či jinou bižuterii. Hlavní kapsa pojme několik rybářských věcí, například pouzdro na bižuterii, pouzdro na swingery, pelety, drona, pouzdro na návazce a pouzdro na elektroniku. Na tašce se dále nachází vpředu dvě kapsy, které jsou natolik objemné, že pojmou dva sáčky do lis. A po boci jich se nachází další dvě kapsy, kde mám krabičku se signalizátory a Method Mix. Taška je vybavena silným ramenním popruhem, který je bohatě polstrovaný.